chutí tak dobré. Jo? Tučné, asi. Je tam hodně cítit ta kukuřice. To je dobrý. Všichni diskutují nad těma zvláštníma japonskýma příchutěma. Je jak ta boba. Šlističky. Je to hodně sladká. Ty Oreo jsou moc dobré. Tak to krámkoš. Už pozdě. Mám rozdávané. Dobrý. Takže jdeme je otestovat. Palivé ne.